Ahoj všichni, zdraví vás Štěpán a já vás vítám u dalšího videa z naší řady Pramen síly pro život. Dneska tady mám obzvláště milého hosta, Láďa Krapek, a hned se ho zeptám, co je pro tebe síla pro život, co to pro tebe znamená a kde ty čerpáš energii do svého života. No, asi... úplně všude, jako kdyby kde můžu, jo? Ale nevyvinul jsem si takovou speciální metodu. Má to totiž několik fází. Mám takovou speciální metodu, když je to v běžném životě, tak jako kdyby zvenku, že jo, procházkou v parku, nebo já nevím, někde i v práci s lidma a tak. Ale samozřejmě tam je těžký si udělat ty hranice, kdy to najednou, jako kdyby, kdy jsem si toho vědomý, že už třeba tady je to moje místo a tam už nikoho nepustím, tady už si odpočívám, protože ten zápřeh je tak velký těch lidí a těch událostí, které si dějou, že vlastně se to nedá vědomě pořád dát. Tak se často, Takže musíš jako být vědomý sám při sobě, aby si nenarušil nějakou svoji hranici. To je jako základ, být tam nějaký prostě nějakou hranici, kde to jako kdyby tohle už je moje, já jsem už ne. Ale potom, a když se ta hranice překročí, tak vím, to poznám, protože už opravdu nemůžu, je zkrátka. A tak tam nastupuje moje léčba tichem. A tam v tichu, to jsem si vyvinul pomocí takových, já si nějakým způsobem pár let věnuju meditacím a těmhle věcem, který mě vlastně, díky kterým jsem si tohle všechno uvědomil a vytvořil jsem si celý ten systém. A tam si udělám takovou jako léčbu tichem, kdy se uvedu do takového stavu, kde se jako kdyby zastaví čas a všechno, třeba si jako, jako velmi se zjemní, třeba poslouchám, jak šustí prsty o sebe. A takový jako úplně vlastně, jako kdyby, já tomu říkám, taková jako mezi dimenze, takový jako klidová zóna, kde se, a tam cítím, že jsem úplně u sebe a že to tak jako nasává všechno. Velký urychlovač toho je třeba les, tam nějakou kdyby jako rád přijdu a tam se to jednodušeji dělá než ve městě, ale i ve městě si dokážu zavřít ten byt, vypnout si všechny přístroje, zasvítit si tam nějaký světla, které nejsou elektrický, a pomalu se tak jako usadit do takového takového klidového stavu. A tam jsem jako, tam čerpám tu sílu, ale zároveň jsem si taky uvědomil důležitou věc nedávno, že já jsem se pořád, jo, dělal jsem to takovým tím způsobem jako, člověk jako nabíjí jako baterka. A to jsem přišel na to, že to je blbost. Že vlastně jako není jako to fungování, jako by nemělo být na principu baterií, ale jako volného průtoku. Že vlastně to není jako hromadit něco, ale nechávat to tak. Jako hromadit a pak vydat. Ano, to je, ale vlastně, to je blbost. No, jestli, je to prostě průtokový tenhle. A co vlastně nastává, že je jako navenej, že se něco zablokuje. Jo, to jsem přišel na to při té práci, když jsem vlastně pracoval jako blázen v těch všech jako manažerských pozicích jednu dobu svého života. A tam to prostě se tak jako zastavilo, a jsem říkal, buď to teď umřu, anebo to musím nějak změnit. Tak jsem to tak udělal a postupně jsem na to začal přicházet. Čili teď se víc než na nějaké hromadění třeba něčeho, kde se cítím dobře, soustředím na to, aby to teklo. Jo, to je super. To mě vlastně přijde smysluplně. Ano, takže vlastně jako... jako tu, ta síla pro život není v tom jako něco hromadit, něco prostě jako se připravovat na nějaký výdej, ale vlastně být v tom stavu pořád. Přesně, ano. Jako vyrobit nějaký ten stav. Ano, ano. Že vlastně, ale to jako někdo to třeba má, že dělá něco, co má rád, nebo, ale spíš je to pro tebe takový jako stav mysli, nebo... Stav mysli, je to totiž taky komplikovaný, jo. Když dělám něco, co nemám rád, když jdu třeba, já nemám moc rád třeba stání na poště nebo něco takového, tak když dělám tohle, tak mě to vlastně tam opravdu, to mě dokáže výrazně unavit. A tak se snažím si to tak jako přeformulovat v té hlavě, že vlastně jako najde tom něco jako pozitivního. Třeba konkrétně na té poště se mi to ještě nepovedlo. Ano. Ale nebo jsem se třeba trápil hodně politickou situací a děním ve světě a tak dál. A tam jsem taky zjistil, že vlastně to není tak, a to trápení, nebo tady to, že jsem si tím zaobíral v pohledu toho, že to je vlastně taková věc, která je jako nebezpečná, vyčerpávající, taková divná, tak tam se mi to vlastně, tím jsem se jako hodně lidsky unavil. A pak jsem si říkal, no ale to je blbost, jo, třeba teď hodně lidí říká, ne, třeba máme prezidenta Zemana, který je prostě alkoholik a blázen, já nevím co.
A tak jsem si taky říkal, no tak teď nás to takhle reprezentuje smutně. A ono to je tak, že vlastně je to fajn, protože pojmenovává něco, co v té společnosti vadí. Ano. A dá se s tím nějak nakládat, jako, že vlastně si to dá vždycky na to podívat z víc pohledu, v každé věci. Já jsem řekl takový příklad politický, ale myslím, je to jako... Jo, tak lidi to hodně řeší a vlastně, si neuvědomují, že jako ta jich energie podplývá do nějakého... A mě to výrazně uklidnilo, že tam prostě jenom je nechat potřeba to test, přemýšlet nad tím a je to zase ten princip toho jako toku pro mě. Okay. No. Ok, děkuju. Ještě teda druhá část toho našeho rozhovoru, když... ty třeba děláš taky homeopatii, že pracuješ s lidma. Jaký by byl tvůj tip prostě na první krok k tomu, když je někdo velmi vyčerpaný a hledá prostě nějakou jako tu sílu? Co by byl tvůj tip pro nás? Je dobrý si to vždycky uvědomit. A to uvědomění, na to je potřeba zase ten klid. Já jsem třeba udělal to, když jsem se dostal do té fáze, že jsem už nemohl dál, že jsem nevěděl vůbec kudy kam. Aha. A tak jsem se prostě na 5 týdnů odjel do Himalájí. Jo, a tam jsem si, anebo je kratší a lepší, rychlejší řešení, méně náročný finančně a tak, je jezdím do Bavorska do jednoho takového zenbuddhistického kláštera čas od času. A je to prostě jenom místo, ono je jedno, kde to je, ale je to prostě místo, kde si člověk může sám v klidu sebe vlastně jako nějak uchopit. Tak už všechno ostatní přichází samo, na to není podle mě žádný recept. Jo. Ale je potřeba si prostě najít, vlastně nejdůležitější je najít si to místo, ten jako to místo, kde se člověk klidně sám se sebou potká. Tam všechny recepty potom už mu přijdou sami. Okay. Vlastně stále žijeme nějak jako venku a ten prostor na to být sám se sebou je strašně malý. Takže... A je to takový, jako samozřejmě to těší, když má člověk rodinu a tak dál, když se toho děje hodně, ale i tam jsem přesvědčený, že se dá najít nějaká skulina, kde se tohle vytvoří. A ono to nevyžaduje dlouhý časový úsek. Je to prostě jenom třeba krátká meditace, krátký sezení denně, v noci někdy, kdy vlastně se člověk má možnost v tichu potkat sám se sebou, úplně se sklidnit a všechno ostatní přichází samo. Není nikdy jako žádný. Myslím, že nefungují univerzální návody. Jděte tam, jděte toho. Ne, samozřejmě. Ale tak o to nám jde. Prostě hlavně jako těch názorů je několik, třeba to s někým zarezonuje. Třeba se mnou to rezonuje velmi. Takhle to mám já. Takhle mi to vlastně přijde jako rozumný. Kejláně, moc krát děkuju za tvůj čas a za tvoje slova. Já doufám, že se vám to líbilo a informace o Láďovi najdete tady v infoboxu a budu se těšit, až se zase uvidíme u dalšího videa z naší řady Pramen síly pro život. Mějte se hezky, loučí se Štěpán. A já se taky loučím. Láďa, ahoj. Ahoj.